Vítejte při sledování dalšího dílu Jak na Apple. V tomto díle si ukážeme, jak nahradit nepřesné klikání myší klávesovými zkratkami a tak zefektivnit a zrychlit práci s prohlížečem Safari. Nejprve otevřete prohlížeč Safari. Stiskněte tlačítko jablíčko a L. Aniž byste klikli myší, ocitnete se v adresové řádce, kde můžete přímo napsat URL webovské stránky, kam se chcete dostat. Další příklad je jablíčko Alt F. Po stisknutí se ocitnete v okénku pro vyhledávání ve vyhledávači, který máte předdefinovaný v Safari, v tomto případě Google. Stačí stisknout Enter a ihned vám tu stránku najde. V případě, že se vám webovská stránka líbí a chcete ji poslat známým, stačí zmáčknout jablíčko I pro vytvoření e-mailu a vyplnění jeho textu webovskou stránkou, kterou jste právě měli v prohlížeči zobrazenou. No a poslední příklad je jablíčko Shift I. V tomto případě se pouze otevře e-mail a do něj se vloží adresa s webovskou stránkou, kterou jste měli v Safari otevřenou. Jestliže se chcete dozvědět víc nebo si pustit další tipy a návody, navštivte nás na stránkách jaknaapple.info.